dneska to bude druhý díl manuálu. Já jsem Adi a on je Artur. Můžeme jít na to. Pojď tam jedno. Wow, pěkně. Teď. Pojď tam, Adi. Pěkně, pojď. Hopla, jsi pěkně, no. Ty pičo. Pojď. Pojď. Jo. Pěkně. Pojď. Pojď. Dělej ho, ne? Dej ho. Pěkně. Pojď. Pojď, to stíháš. Normálně. No. Pěkně, pojď. Pojď, brach. A teď Adi rovnou. Pěkně, ale škoda, no. Že si crashnu. Pěkně, pojď. Dej tady. Jo. Nejdelší, co asi zatím Adi dal. Vidíte, už se to učí, je to lepší. Pěkně. Pojď. Nice. Pěkně, Adi, prostě už to umí, Adi. A tady přijede Adi. Pojď, brácho. No tady. Pojď, Adi. Pojď, ho. Adi, face, ukaž face. Dobrá, Adi, pojď. Arťas. Ty pičo, dobrý.